Tak, ještě jeden krátký dodatek k předchozímu videu. Pokud se někdo bojí holit si tvář, tak samozřejmě mělo by to holit i chlupy. Když jedete pod úhlem, tak to je snad jasný, že to holí. Naštěstí zima, budu nosit dlouhý rukávy, jak nebudu vypadat tady zase tak blbě. Mělo by to oholit úplně všechno. Takhle malý řezový nůž. Ale pokud chcete ještě něco zkusit, tak ten nůž přiložte jenom na plochu. Já ho očistím, aby na tom vůbec nic nebylo. A jenom takhle opatrně jakoby posekejte. Možná to bude i slyšet. A snad to bude i vidět. Úplně na plochu. No a když ho postavím, tak to je jasný. Nevím, jestli se mi to podaří vložit do toho druhého videa, takže možná, že to bude samostatně.